Zdravím, mé unikátní sněžné vločky. A vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně nasenu a něčím, na čím by ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o tom, jak my máme dobrý názory. Ty a já. My máme dobrý názory, protože my jsme skutečně přemýšleli o tom, za čím si stojíme. My jsme si zjišťovali ty údaje, my jsme posoudili všechny fakta a prostě naše názory jsou založený na logice, na datech. Ostatní lidi, ty dělají hodně chyb. Jednak ani nečetli, co jsme četli my, to je první věc prostě. Věřej totální sračky, řekněme si upřímně, a věřej v tyhle ty sračky, ne na základě toho, že by za to přemýšleli, nebo že by prostě posoudili ty věci pořádně. Ale protože jim to někdo řekl. Buď jim to řekli ve škole, nebo jim to řekli rodiče, nebo si přečetli nějakou totální sračku na netu a hnedka tomu uvěřili. Prostě tyhle ty kreténi jsou řízený emocema, kdežto my máme pod baretem. My víme, jak ty věci jsou. Kéž by ostatní byli jako my. Jo, kdybych pokračoval tohleto video v tomhle stylu, tak si myslím, že by mnoho lidí souhlasilo. Protože mnoho lidí se takhle vidí. Nikdo se nevidí jako iracionální, emoční kretén, který sebere všechno z ničeho nic, prostě nasaje krávoviny jako houba a potom je akorát blije do okolí. Ale realita je taková, že nás tak vidí docela dost lidí. Už jenom když si přečtete komentáře u zvědátorů a zjistíte, kolika lidma já jsem uplácenej, což mi přijde teda ještě docela lichotivý, protože to víceméně říká, že jsem inteligentní, že vím, jak ty věci skutečně jsou, ale jenom nemám morální zásady a nechal jsem se uplatit, což je ta lepší alternativa. Já už jsem jim psal, napadlo vás někdy, že jsem prostě kokot a třeba nejsem uplácený, ale jenom si myslím sračky. Já v této perspektivě začínám vidět větší a větší problém. Všiml jsem si totiž, že často na internetu, když se hádají nějaký dvě skupiny, tak se nehádají o tom samým. Mnohdy tam dochází k tomu, že používají třeba ty samý slova, ale představují si pod těma samýma slovama úplně zásadně rozdílné věci. Když se zeptáte sluníčkáře na to, co si představuje pod slovem uprchlík, a když se zeptáte xenofoba na to, co si představuje pod slovem uprchlík, tak si budou představovat zásadně odlišnou věc. Já tyhle ty věci vidím docela často na netu. Že jde o to, že většinou, když se s někým hádáte, tak se hádáte, no, s někým, který nemusí reprezentovat tu skupinu lidí zrovna perfektně ideálně. V mnoha případech se může stát, že něco kritizujete jenom z takového toho doslechu, že jste slyšeli, že ty lidi jsou čuráci, anebo jste slyšeli nějakou totální krávovinu, co ty lidi udělali, ale vlastně neznáte celý kontext všeho kolem. Nebo jste jenom slyšeli o nějaký filozofii nebo ekonomický teorii a myslíte si, že je to totální kravina jenom kvůli tomu, že to zní úplně od samého základu totálně kokocky. Příkladem, kde já jsem udělal tuhletu chybu, je tady tato kniha od Urzy. Dostal jsem ji od autora. Je to o anarchokapitalismu. Předtím, než jsem viděl Urzovo přednášky, předtím, než jsem s ním mluvil a předtím, než jsem částečně četl tuhletu knihu, tak jsem si do nějaký míry myslel, že je to totální krávovina, absolutní hovadina a nechápu, vůbec jsem totálně nechápal, jak někdo může v tyhlety věci věřit. Jak někdo si může myslet, že anarchokapitalismus by byl funkční systém. Teďka, když jsem to četl, tak stále nesouhlasím, ale chápu, proč si někdo může myslet, že anarchokapitalismus může být funkční systém. To, že s tím nesouhlasím, je spíš taková ta filozofická záležitost, protože si myslím, že lidi se skutečně budou chovat v takovémhle kompletně anarchisticko-kapitalistickém systému jinak, a že to může poškozovat věci, ale to budu jednou znovu diskutovat s Urzou a nebudu o tom mluvit tady, ale jde o to, že aspoň rozumím, co se snaží říct. A nemyslím si, rozhodně ani zdaleka si nemyslím, že v tohle to může věřit jenom největší kretén. Ne, já si myslím, že to může hodně lidem dávat smysl a lidem, kteří to dávají smysl, rozhodně nejsou blbí. Tohle to samý plánuju udělat u marxismu. Možná si přečtu něco skutečně od Marxe, protože čím víc se dozvídám právě díky tomu, že jsem musel přemýšlet o kapitalismu, tak mě to víc nutilo přemýšlet o komunismu a o marxismu a čím víc jsem se o tom dozvídal, tak mě došlo, že ty opravdu předchozí komunistické vlády nebyly skutečně to, co je komunismus, protože komunismus je
víceméně anarchie. Není tam přímo vláda žádný konkrétní strany nebo státu. Je to mnohem složitější, je to fakt jako kurva složitý. Tím samozřejmě neříkám, že souhlasím s komunismem a že náš předchozí režim nestál za hovno, jenom říkám, že si musím víc přečíst o tom komunismu, protože se zdá, že to, co já jsem chápal jako komunismus a to, co já jsem chápal jako marxismus, není skutečně to, co mi bylo prezentováno. Tím chci říct, že mnohdy se můžeme hádat o něčem s někým a ve své podstatě opravdu nechápat tu pozici druhého člověka. Protože z našeho hlediska ten člověk si myslí fakt totální sračku. Ale absolutně totální sračku, která je neobhajitelná a on nám ji pořádně není schopný vysvětlit, protože nehodně lidí je schopných pořádně vysvětlovat nějaký složitější koncepty. Proč o tomhle to mluvím? Protože bych chtěl udělat takovej víkendovej domácí úkol. Víkendovej domácí úkol pro nás všechny. Co kdybychom se koukli na nějakou věc, se kterou nesouhlasíme, a zkusili najít ty nejsilnější argumenty pro tu věc. Například, mnoho lidí by nesouhlasilo, a já jsem jeden z nich, s těma lidma, který popírají holokaust. Který popírají to, že zemřelo 6 milionů židů během druhé světové války. Já jsem se koukal na dokumenty těla těch lidí, četl jsem materiály od těla těch lidí a hele, dokážou být přesvědčiví, ale když si zkontrolujete ty čísla, které oni uvádějí, když si zkontrolujete opravdu ty detaily, které oni uvádějí, tak je vidět, že oni prostě vyloženě lžou. Oni lžou. Snaží se zamaskovat to za to, že doufají, že si neskontrolujete, jak se ty věci skutečně projevujou, ale prostě ty lidi lžou. Ale nevěřte mi, klidně běžte to zkontrolovat. Tady jde o to, že když já se setkám s nějakým člověkem, který mi teďka bude tvrdit, že holokaust se nikdy nestal a řekne mi, že prostě ten plyn, ten cyklon B, který tam byl používaný, nebyl používaný na zabíjení lidí, ale byl používaný na to, aby se odvšili jejich oblečení, aby to bylo, protože tam měli problém s broukama a s všima a tak a právě tenhle ten plyn byl používaný původně proti hmyzu, takže se to používalo víceméně na to, aby se odstranil tenhle ten hmyz oblečení. Když mi bude říkat tyhle ty věci, tak já vím, že je to sračka, protože to množství toho plynu, který tam bylo použitý, bylo stonásobně tak vysoký, jaký by bylo potřeba. Kvůli tomu, že ten plyn, pokud byl v extrémním množství, zanechával na zdech speciální takovou namodralou barvu. Ale to musí být obrovský množství. To by nestačilo, kdyby to používali proti hmyzu. To muselo být použitý na zabití lidí. Tady jde o to, že já můžu vést tuhletu diskuzi jenom kvůli tomu, že znám argumenty těchto těch lidí. No je tam plno takovýchhle věcí. Co já ale říkám, co kdybychom se zkusili kouknout na věci, s kterými nesouhlasíte. Například hodně lidí nesouhlasí s feminismem. Co takhle se zkouknout skutečně na to, co říkají ty nejlepší z nejlepších. Ta skutečná prostě myšlenka feminismu, tý třetí vlny nebo klidně čtvrtý vlny, jak je to momentálně nazývaný. A nemyslím prostě nějaký post na Tumblru, nebo nějaký tweety, nebo nějakou ženskou, která řve do kamery. Ne, já myslím nějakou skutečnou, klidnou diskuzi, která vysvětluje ty věci od začátku do konce. A ne, že prostě najednou začnete slyšet nějaký slova, jako například toxická maskulinita, a budete si něco myslet o tom, co to znamená, anebo si to necháte vysvětlit od někoho, který s tím nesouhlasí. Zkuste si to nechat vysvětlit od někoho, kdo s tím souhlasí, a potom vidět, jestli to dává nebo nedává smysl. Protože bohužel, mnoho lidí, který prezentuje názor někoho druhýho, většinou nepoužívá ty nejsilnější argumenty, který ten člověk používá. Většinou používají ty největší sráče. Nebo mnoho lidí nesouhlasí s hnutím pro vystoupení z Evropské unie. Zkuste se skutečně kouknout na ty nejlepší argumenty. Ne na to, jak, já nevím, Okamura řve na SPD Facebooku o těle těch věcech, protože to je fakt strašná sračka. Ne, kouknout se na ty skutečný dobrý argumenty pro něco takovýho. A potom samozřejmě si zkusit zkontrolovat tyhle ty argumenty. Protože mnoho lidí bude lhát. Feministky můžou lhát, tyhle ty lidi můžou lhát, všichni můžou lhát, takže si zkontrolovat tyhle ty data. Já tohle to hodlám udělat. Já jsem v minulosti kritizoval Anitu Sarkeesian. Já jsem ji kritizoval, ale musím říct, že jsem v životě neviděl nebo nečetl konkrétně nějaký její věci pořádně. To znamená, že já jsem se většinou kouknul, jak ji kritizuje někdo jiný, a vzal jsem ten jeho rozbor jako dostatečný argument. Ale sám jsem se nekoukal, co ona skutečně říká.
abych to mohl správně posoudit. A já tohleto udělám. Tohleto udělám v neděli v 6 hodin na mém Twitchi. www.twitch.tv/mrmartinrota. A zkusím se teda kouknout, jestli náhodou nemá pravdu. Bude to teda pěkně na píču, kdyby se ukázalo, že ona pravdu má. Protože já jsem jí hodněkrát nazýval docela blbejma slovama a znamenalo by to, že já jsem tady ten kokot. A jestli já jsem tady ten kokot, tak budu mít fakt blbej pocit, protože já nechci být ten kokot tady. Ale prostě koukneme se na to. Možná se ukáže, že to ta píča, co já si myslím. Snad se to ukáže, protože fucking hell, jak to bude fakt trapný. Ale prostě kouknu se na to. A tohle bych prostě obecně doporučoval. Já vím, že o víkendu chcete jít na Majáles a chcete jít na YouTubering a samozřejmě mnoho z vás hlavně chce jít v Klatovech na koncert kapely Addis, kde i já budu zpívat písničku Levou nohou. Takže jako chápu, že tam hodně lidí chce. Ale zkuste si vynahradit pár hodinek na něco takovýhleho. Může to být docela zajímavý a samozřejmě neznamená to, že máte změnit váš názor. Jenom to znamená, že se aspoň kouknete a budete vědět víc o tom. Ale jak říkám, kontrolujte si to. Já vím, že hodně lidí dokáže lhát. Kontrolujte si, co skutečně říkají. Ale i v něčem vám můžou dát větší poznání té věci. A nebo tím, že budete muset zjišťovat, proč oni lžou, tak zjistíte něco novýho a zajímavého. Zkuste to. Proč je fakt na píču, když se hádáme a skutečně nerozumíme argumentu toho druhého člověka? Takže děkuju za vaši pozornost, napište mi do komentářů, co teda zkusíte zjistit, proti čemu se zkusíte postavit a co zkusíte s otevřenou myslí analyzovat. To je ta důležitá věc. Zkuste k tomu přistoupit tak, že si řeknete, OK, přednes svůj argument a já budu skutečně poslouchat. Já budu poslouchat, nebudu si říkat, ej, ty seš totální kreten, já zkusím se vcítit do tebe, zkusím tě poslechnout a pak teprve to skritizuju. To je ta důležitá věc. Já jsem teďka často kritizovaný, že dělám jenom reklamy, takže vám nebudu říkat, ať se kouknete na linku v popisku videa na 3D tiskárny, protože jedna mi tiskne tady, druhá tiskne tady pode mnou a tahleta SLA za $300 se zrovna fláka, ale koukněte na ty detaily, to je nádherný. No prostě, tyhle ty reklamy radši tady nebudu dělat, abyste nerežkovali. Takže děkuji za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Dneska mám krásný tričko z Gearbestu. Si můžete všimnout, tak je tady koťátko, který utíká před výbuchem, což je absolutní základ. Samozřejmě link je v popisku tohoto videa, anebo se můžete kouknout na pěkný trička na Real Geeku nebo Gamlery.